Nejde. Ať žije král Artuš! Ať žije král Artuš! Zde pokládám svůj meč na kulatý stůl. Poprosím zástupce z každé družiny, kteří mají meč, ať taktéž dají meč ke kulatému stolu. Vždycky jen ten, který má meč, zbytek plečí. Meč, který jste získali, a zpátky si klekneme. Ještě jeden meč nám schází. Postaňte. Náš králi. Dnes nepřišel jen tak. Přišel, aby pasoval nové rytíře. Králi, dovol, aby před tebe mohli přestoupit. Postaňte. S čím přicházíte? Máme zde dary od samotného syra Jana a přicházíme z daleké cesty. Museli jsme projít ohněm a nebyla to lehká cesta. Zde naše družina se staví a ty dáry vám Náš králi, čím začneme? Dary či pasování? Pasování. Začneme pasování. Poprosím, abyste v téhle chvíli našemu králi odebrali dary, které hned po pasování předáme. Dovol, aby před tebe přišli tyto zástupci, kteří chtějí být rytíři. Ze čtvrtého oddílu je to Lucie Lily Horecká. Popletí. A z osmého oddílu Anička Korytárová. Adel Pavlisková. A Robert Adamu. Poprosím, aby si král vzal svůj meč, ale dřív, než vás popasuje na rytíře, chce slyšet rytířský slib. Můžete. Čest má ječi godinu, bojí za slavu svého práva, skutky mé jsou cné z vůle mé, boží síla vede můj meč a štít. Za královskou korunu bojuji, svou věrnost a čest slibuji. Za krále svého. V moci mi svěřené přes zraky Boha a lidí vás pasuji tímto na rytíře. Vám představit nové rytíře od kulatého stolu,
rytíře Roberta Adamíka, velký potles, Adel Adiskovou, Aničku Koritárovou, Lucku Livy Horeckou a Jakuba Holšu. Můžete se vrátit ke svým družinám.